Tady pár zajímavých zpráv. Zjištění, které překvapí. Pornu se nejvíc daří v Iráku. Mě to teda vůbec nepřekvapuje. Já myslím, že pornu se nejvíc bude dařit tam, kde je nejvíc zakázaný. Čili to bude celá tahle oblast, nejen Irák. Muže převychovat lze, ale vyžaduje to strategii a plán. Ale opatrně. Při špatné strategii může dojít ke kiksu a chlap se vám úplně zvrhne. Nové nařízení, každý článek ohradu musí povolit pan minář. Z hradu se stává taková zájezdová skupina, která by mohla časem jezdit jako s vystoupením a bavit celou republiku. Tam ten pan Ovčáček, pan Zeman a pan minář a mohli by jezdit s tou estrádou o panu Peroutkovi. NASA rekrutuje lenochy za výzkum ležení, zaplatí 100 tisíce, to mě zaujalo. Tam bych byl ochotný se nechat najmout. Oni zkoumají stav bez tíže na lenoších, protože my líní si občas stav bez tíže vytváříme sami. To je šance pro mě a zaplatí 100 tisíce, to je úplný ideál. Tak to by bylo všechno.